Tísňová linka policie, dobrý den. Ty si deb... Všechno je jinak, ty jeden pí... Jak vám může policie pomoci? Ty fízle, jeden ti do... Jestliže jste se rozhodli jen pro urážky, nejste v tísni a nechcete nic oznamovat, bude hovor ukončen. Právě jste vyslechli reálný hovor z tísňové linky 158. Naši policisté jsou vám ochotni pomoci, ale vulgarizmy pomoc neurychlíte.